Ne, vole, tam je díra prostě. Já se nepojď s tím brkem, jo? Tam se rve ten hever. By se měl rvát jakoby dozadu na ten rám, ne? Tak to je, jo. Takhle, tam dáme. No jasný. Takže dělá, ne? Dělá, jo. Jak máte to auto dlouho dnešku? Dáďo, dej to na něco pevnýho. Tady to drážku, že by si to dávalo. To je prdelka. Do píči. Točíš to? To toč, proto by nám nikdo nevěřil, vole. Toč, kámo. Teď to spadne. Čum jednou rukou z jednou auto, vole. Čum. To je nějaký velký na ten tlumík, čo to zvedá. Dobrý. Stačí, ať to pak není moc velká mrda, až nám to spadne z toho heveru. Já teď si pohul. Tak. No nemusíš začít. Čím to kolo? Co to je? To je tak 13, vole. 50 kiláků tam smíš, ale nebo 80. Co to je? To je tak 13, 12, 13, ty vole. 80 maximum. To je tak 13, ne, ty vole. Nebo co to je, jako? Velikost, jako myslím. Čekaj. Mohu si pořádně, ty vole. Čekaj, ne, vole. Ještě druhý kolo, ty. To je prdel, ne? No. To slyšet, tak? To uchází jak prdel. Nejlepší je hammer, vole, jednička, tam když se ti dostane, vole, tak to prostě dofoukává dál. Cože? No, když ji teda neprorazíš úplně, když ji jenom takhle tak to má funkci, že tam zapneš a ona se do toho furt běží vzduch, takže to tak ono prostě neuchází. Třeba to tady jde taky. Takže jsem ukázal techniku, takže teď ty uděláš. Když si vybereš na rukou. No to jo, teď už tyhle za parádní ukázka to píše. Dá pousit. A tady ani nemusíš dávat výstražný trojúhelník, kurva. Ty pohůl. No, že to jsem dá to kolo. A dávám se tam. Odkud dále, jo, pojď tady. Počkej. Borom. Počkej. Hoď to tam. Tohle tam bylo. A tohle tam dáváme. Ten hřebík. Ty píčo, Ukaž. Uchází to u toho hřebíku? Ne, tady to uchází. Ale to taky stoupá po hřebíku nebo po něčem, vidíš? Máš nějaký kapesníky do dneska, půl zamrdané. Tam nic. Autolekárnička, to je na auto. Ošetříme auto. Pojď to tam.
To je jako když si zlomí nohu, rozumíš prostě. Pozor, žárovky. Ty otevř mi to tady to šanec. Tohle? Jo. Bacha, hlavně. Dělej šanec, nebo tě kopnu. Dobrý? Ty to uchází v tom kufru. Slajde láma. No kámo, to nemáš tomu To prdel, dědíme kolo, do toho ulíme jak čuráce. A salamet ilžachat, džíchat. To je dobrá, to je, když jsi na to auto namrdanej, tak ho rozsekáš tou sekirou. To je sekera. To je pečková, ale. Piskář. Platí značkový, No, to ty ten... jsou nejlepší. Pak jsem viděl Tomahawk sekiry. Tejde, jo, tak tady sekera, oni to hrajou podobně jako golfisti, ty masový vrazí. Taky mají takové krásné ty prdělky, jo, takové pevné, jo. Vlastně, jak to jedou ty golfisti, oni také si stoupnou, si vyšpují tu prdílku a vyčkávají, ano. To nevyjde. A tak se jenom si představ. Tuk. A oni právě podle toho, tohle postoje, získávají ty krásné jižďové svaly, jo? Ty píčo, ty vole. Belike kliky, aber faber dominu. Ty posledně. Taký kolo, vole. To je kolo, jak když chceš měnit kolo, vole, u povozu nějakého koňskýho, vole. Pochcaný, vole. Ty aha, do piči. Tady na ty mrtky. To chytrý kluci. Tak ty vole, já nevím. Neměníme kolo každý den. Co jde? Píče, my jsme frajeři, jak Jsi na druhou stranu, kámo. by se ti to chytlo do toho závitu. Tak zkus jinej napřed. Jdej závit, bezpad. Nebude dal šroub. Co jde? Si připadá jak dřevorubec, ty vole. Vyčme to. Ne, mě k tomu puste. Já jsem strašný mechanik, vole. Je to tak. Už se mě k tomu puste. Počkej, už mě prosím. Hej, je rozseká, pičo. Benekit, kliky.